tady vaše fialová kitka a já vás vítám u nového videa. A dneska tu mám pro vás sice krátký, ale poměrně zvláštní případ, kterým bych teda mimo jiné asi zakončila tady ten předprázdninový program, takže pokud jste školou povinní, tak už vám to skončilo a užívejte si prázdniny. Máte celý před sebou, což je úplně ten nejkrásnější pocit, takže hurá na prázdniny. No a my se jdeme podívat na ten příběh. Timothy Pitson se narodil v Auroře ve státě Illinois 18. října 2004 jako jediné dítě Jamese a Amy Jean Marie Fry Pitsonové. 11. května 2011 ho otec vysadil u jeho mateřské a základní školy Greenman. Jeho matka ho odhlásila ze třídy mezi 8.10 a 8.15 s odkazem na neexistující rodinnou situaci. Své vozidlo zanechala v opravně v 10 hodin. Zaměstnanec tehdy odvezl Amy a jejího syna do zoo Brookfield. Vrátili se a auto vyzvedli asi v 15 hodin a jeli do K-Lime Cow Resort v Garni, kde strávili noc. 12. května 2011 odjela dvojice do Kalahari Resort ve Wisconsin Dells ve Wisconsinu, byli spatřeni na záznamech z bezpečnostních kamer u pokladny v 10 hodin následujícího dne. Timothy ho od té doby nikdo neviděl. Mezi 12. hodinou a 13.30. 13. května 13. 2011 Amy zatelefonovala několika členům rodiny, včetně své matky a švagra a řekla jim, že ona a Timothy jsou v bezpečí a nejsou v žádném nebezpečí. Záznamy z mobilních telefonů naznačovaly, že hovory byly uskutečněny z oblasti severozápadně od Sterlingu poblíž silnice číslo 40. mi se však nepodařilo kontaktovat svého manžela, který se pokoušel najít dvojici poté, co mu škola jeho syna oznámila, že nebyl přítomen, když ho on přijel vyzvednout na konci školního dne toho 11. května. Timothy byl během hovoru jeho matky slyšet v pozadí, jak říká, že má hlad. 13. května 2011 v 19.25 byla Amy viděná opět na záběrech bezpečnostních kamer. Tentokrát to bylo v obchodě Family Dollar ve Venebegu v Illinois. Tam byla už sama. Koupila si nějaké pero nebo propisku, dopisní papír a obálky. 8 hodin večer byla spatřena v obchodě Sullivan's Food v tom samém městě v Illinois taky sama. Od čtvrt na 12 večer se ubytovala v Rockford Inn v Rockfordu v Illinois, kde si během noci nebo možná další den brzy ráno vzala život. 14. května ve 12.30 její tělo našla hotelová pokojska. U jejího těla byl nalezen dopis. V dopisu se Amy omluvila za nepořádek, který způsobila a taky tam uvedla, že Timothyho nikdy nenajdou, ale že je v bezpečí u lidí, kteří se o něj postarají. Policie zjistila, že nůž, který Amy použila k tomu, co si udělala, obsahoval pouze její krev, ale že znepokojivé množství krve nalezené v jejím autě patřilo právě jejímu synovi. Člen rodiny však později uvedl, že ty skvrny tam byly nejspíš od toho, kdy Timothy utrpěl v autě krvácení z nosu, což bylo někdy na začátku měsíce. Bylo také uvedeno, že Amy mobilní telefon nebyl nalezen průzkumem jejího vozidla bylo zjištěno, že bylo zaparkované na travnaté ploše, možná u potoka, ale zřejmě poblíž dálnice. V roce 2013 byl její mobilní telefon nalezen vedle silnice číslo 78, ale objev nakonec nepřinesl žádné nové důkazy. James prohlásil, že věří, že jeho syn je stále naživu. Případ byl odvysílán mimo jiné i v americkém televizním seriálu Live PD a to 25. srpna 2018. Přičemž hostující Angeline Hertman z Národního centra pro pohřešované děti divákům ukazovala fotografii Timothyho, jak by vypadal ve věku 13 let. Protože když on zmizel, tak mu bylo vlastně 6 let. 3. dubna 2019 místní obyvatelé v Newportu v Kentucky zavolali policii, aby nahlásili teenagera, který se toulal ulicemi poté, co přeběhl most přes řeku Ohio. Když policie našla otřeseného a rozrušeného kluka, řekl jim, že je Timothy. Následující den Louisvilleská kancelář FBI prostřednictvím Twitteru odhalila, že chlapec, který byl v té době ve vazbě policie, tak Timothy nebyl. Mluvčí policie v Auroře, seržant Bill Rauli, řekl. Ačkoliv jsme samozřejmě zklamaní z toho, že se ukázalo, že šlo o podvod, pořád pilně pátráme po Timotym, protože případ této pohřešované osoby zůstává nadále nevyřešen. Bylo zjištěno, že tím chlapcem, který tvrdil, že je Timothy, byl 23-letý Brian Michael Riny který byl propuštěn z nápravného zařízení Belmont v Ohio necelý měsíc před svým setkáním s policií a zavřený byl na 14 měsíců za vloupání a vandalismus. V minulosti trpěl i duševní chorobou a podle jeho bratra mu byl diagnostikován Aspergerův syndrom a taky bipolární porucha. V roce 2020 byl tento kluk odsouzen ke dvěma letům vězení poté, co se přiznal k obvinění z krádeže identity související s podvodem. Takže otázka, kde je Timothy, je stále aktuální a je to těžko říct. Jako teoreticky asi teda opravdu u někoho, ale je to celý nějaký takový zvláštní. A to už by k tomuto videu teda bylo asi úplně všechno. Mě samotnou by teda zajímalo, kde ten Timothy nakonec skončil a kde je ale jako vzhledem k tomu, že mu bylo 6 let, tak je pořád ještě možný, že se s ním ještě někdy v dospělosti setkáme a že nám potom řekne druhou polovinu tady tohoto příběhu. Každopádně pokud se vám video líbilo, určitě mi dejte like, pokud mi k tomu chcete něco napsat a je možné komentovat, tak mi určitě napište komentář, pokud mě ještě neodebíráte, tak mi určitě dejte odběr a jinak, kromě tohoto kanálu, mám ještě kanál Creepy Flower, kam dávám creepy pasty, takže pokud máte rádi creepy pasty, tak odkaz na tento kanál najdete v popisku videa. No a kromě YouTube jsem ještě na Instagramu, jako fialová kytka s potržítkem uprostřed. Tam dávám většinou info ohledně vycházení videí na obou mých kanálech, takže můžete třeba dopředu vědět, jestli vyjde nové video, na kterém kanálu a kdy. Takže pokud používáte Instagram, určitě mi tam hojte follow, budu za to ráda. A to už by bylo opravdu úplně všechno. Fakt si užívejte to, jestli chodíte do školy, tak že začínají prázdniny, že to máte ještě celý před sebou a budete prostě chodit na koupák, a pojedete třeba někam na Dovču a tak podobně. Protože prázdniny jsou super. A já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.